tomēr legionāri, tur bija legionāri, tur bija krasīgi dobrovoļci. To prostě byli v podstatě zajatci v Itálii, který vyzbrojili a vraceli se. Legionáři se samozřejmě proti nám vždycky ohradili, protože my jsme bojovali už ani kdy. A ti teda v zajetí teprve, no, ale nicméně potom tady právě tyhle jednotky vyzbrojené Italama hrály na tom Slovensku velkou roli než, do té doby, než přišly ruské legie a než se teda neutvářila armáda všeobecně. No, Beneš ten teda samozřejmě nechtěl tu orientaci na Itálii, chtěl na Francii. Tady už vznikala řevnivost Itálie, Francie, tak člověk samozřejmě neví, do jaké míry ty stížnosti souvisí tady s tímhle. Italové taky měli důvody k tomu být teda roztrpčení, my jsme do toho investovali nějaký prachy, francouzské legie byly daleko menší, to byly skutečné legie, ne jak tyhle dobrovolníci. No, ale obecně jako platí, že prostě jako stabilizovali Československou armádu až ta francouzská vojenská mise. No, v té době ze začátku to bylo skutečně chaoticky a když tomu všemu vele ten šílený Václav Klufáč, že jo, tak to prostě skutečně bylo nezodpovědný. Protože tam přitahujeme, jak já už přitahujeme dnešní přednášku ukončil, ještě tak nějaký dotazy potom můžete jdeme do hospody. Teď je jde o to, kam jdeme do hospody. Buď